Na břehu řeky Svratky byly zpřístupněny rekreační terasy. Ještě v době, kdy jsem působil v pozici náměstka primátora, který měl v Brně na starosti především životní prostředí, tak jsem dal vlastně podnět k tomu, že jsme začali připravovat hned několik projektů, ve kterých se zpřístupní Brňanům vlastně řeka, tak aby se skutečně Svratka a Svitava dostali do povědomí lidí nejen v tom smyslu geografickém, ale i skutečném, aby lidi skutečně mohli přijít k vodě, mohli si na ní šáhnout, mohli u ní dělat pikniky, mohli tady odpočívat. Jsem rád, že se tyhle investice daří dotahovat a zprovozňovat. Jaká byla, pane architekte, vaše vize? No tak vize, prostě je to svým způsobem takový jeden z prvních projektů, kdy jsme se pokusili, nebo město se pokusilo přiblížit nábřeží a jeho život vlastně toho nábřeží, stoupání vody, klesání vody, prostě příroda, jak se mění občanům. Tady byla ideální možnost, že vlastně obou straně jsou cyklistické stezky, čili těch lidí, kteří zde projdou, je skutečně velké množství. Pane náměstku, jak dlouho trvala realizace projektu nábřeží Svratky? Tak konkrétně se jedná tady o pobytové schody, které jsou vlastně na obou dvou stranách u blízkosti bývalé železniční polikliniky, která se nikdy nedostavila. Ta vlastní realizace trvala asi rok v průběhu minulého roku. Město Brno na ní vydalo skoro 8 milionů korun. Je to tady ale krásný kus pobytových schodů pro to, aby jsme umožnili lidem přistoupit k řece, šáhnout si na vodu, strávit tady odpoledne, přečíst si knihu v blízkosti řeky Svratky. Paní doktorko, tyto nově otevřené terasy odpočinkové nemají jenom rekreační charakter, ale také, co se týká vodohospodářství, jistě budou přínosem. Ano, ty terasy jsou prvním takovou vlaštovkou v celé etapě, která se tady bude budovat protipovodňových opatření. Bude to etapa 9, 10, 11, součástí bude vlastně i nový ŽUP, teda nový železniční uzel Brno, a bude představovat jednu ucelenou etapu těch protipovodňových opatření. Museli jste brát ohled na, dejme tomu, povodňové situace, které můžou také nastat? Samozřejmě, a samozřejmě jsme se dostávali do střetu s různými zákony, které nejdou příliš jako společnou cestou, takže je zde vodní zákon, že, který brání vlastně stavění nebo přehrazování řek, a je zde zájem vlastně naopak tu řeku co nejvíc přiblížit těm návštěvníkům. Změny klimatu skutečně se začínají projevovat i u nás a je zřejmé, že na jednu stranu povodně a na druhou stranu sucho jsou jenom dvě strany téže mince. A tohleto opatření, to znamená úprava těch nábřeží, je důležitým opatřením pro obojí. Jednak vytváří prostor pro větší schopnost rozlití té vody, zároveň ale umožňuje lépe tu vodu zadržovat v době, kdy je například sucho. Takže z tohohle pohledu tahleta opatření mají obrovský význam. A zvlášť ve městech, která se přehřívají, protože je tady obrovské množství betonových ploch, budov a podobně, tak vodní prvky jsou právě tím, co pomáhá ta města ochlazovat. Takže právě projekty přístupu k vodě jsou skvělým řešením nebo jakousi pomocí lidem, jak se v těch horkých dnech v tom městě cítit to něco příjemněji. Právě zadáváme projektovou dokumentaci a tyto schody už jsou součástí toho, aby jsme v tomto úseku vybudovali protipovodňovou ochranu, proto aby se jednou mohla postavit ta čtvrt Trnitá, tam, kde dneska roste tráva, a zároveň jako kompenzační opatření chceme na té druhé straně, tady, kde je dneska ta barabizna bývalé železniční polikliniky, vystavět nový park, Park pro Brno. Máte tady jednu specialitu, a to znamená takové, řekněme, chytré odpadkové koše. Máme dva koše, které se nám povedlo díky teda investici města zakoupit. Oni se nám totiž to osvědčili u prostoru před Janáčkovým divadlem, a tím, že jsou v uvozovkách chytré, tak zde se to zrovna hodí, protože jestliže se má každý den někdo jezdit a vysypávat nebo vůbec uklízet ten koš, tak je to jízda po cyklostezce, takže to omezuje občany, uživatele, a i ekonomicky cez provoz se musí někdo prodírat skrz to, aby odvezl něco málo. Tento váš projekt, tento nápad přišel vlastně v kterém roce?
Jestli si dobře vybavuju, tak to bylo někdy v roce 2016 na podzim, ale než jsme připravili všechny záležitosti, už se týče projektu, financí a všeho, tak vidíte, že jsme v roce 2020 a už konečně můžeme otevřít. Tyhle ty projekty jsou skutečně, přestože z jako pohledu běžného člověka je to asi drobnost udělat schody k vodě, ale bohužel ty zákony v České republice v tuhle chvíli, stavební především, jsou natolik komplikované a složité, že příprava i takto v podstatě jednoduché stavby trvá několik let. Hlavně je příjemné vidět, že tady prostě ty lidé to navštěvují a že se tady skutečně teda snad relaxují a poznávají to, co ta řeka přináší. Jen vás chci upozornit, že terasy se nacházejí na pravém břehu řeky Svratky, protože i my jsme zabloudili. Jitka V. Pánková, Jihomoravská internetová televize, Brno TV.